No nazdár. Čekali jste inteligentního krasavce, co? No, tak máte zase savce. Máme výročí, jo? Teďka je to rok, co jsem začal vyrábět elektriku do boileru. Já tady jsem vygeneroval takový pěkný grafík, který mám z těch mých záznamů. A ten mi ukazuje, kolik jsem vyrobil energie každý den za ten rok. Od polovičky prosince 2022 do polovičky letošního prosince. Já jsem to za tu dobu samozřejmě měl zapojený milionkrát jinak, takže ty výsledky jsou tím malinko zkreslený, ale jestli jako někdo chcete, tak se můžete jako takhle podívat, jo. Je o tom prostě celá spousta informací, jak jsem co připojoval, proč jsem to dělal, jak jsem to dělal. Já se tady na to podívám jenom tak krátce. V souvislosti s tím, jaký to zapojení mělo vliv na to, kolik jsem vyrobil energie. Jo? Teďka po většinu času, až na výjimku, kterou pak řeknu na konci, tak jsem měl buď 540, anebo 720 wattpíků otočených na plochý střeše mírně jako na východ. Jo? To znamená, to není zrovna ideální, ještě to bylo prostě zastíněné kolem barákem a tak dále. Jo? Nicméně nějaký výsledky to přineslo. Já teda v prosinci jsem měl udělaný to řízení ještě softwarově, to byl úplný začátek. A přepínal jsem kombinaci zátěže, kombinaci topných spirál prostě nějakýma relátkama podle toho, jaká byla zrovna zátěž, nebo jaká byla zrovna potřeba zátěž, jaký byl výkon těch panelů. To celkem fungovalo, ale nebylo to prostě autonomní a jako když by mi prostě vypadl počítač, který to řídil nebo něco, tak mohlo, já nevím, prostě něco vyvíct. Takže to jsem samozřejmě nechtěl, chtěl jsem, aby to bylo jako jednoduchý. A teď jsem začal experimentovat s relátkama, jo. V lednu jsem tam měl teda řízení už hardwareový, pomocí prostě zenerových diod a relátka. Bylo tam jedno relátko a v tom lednu, no byl jsem rád, když mě to vyrobilo jako půl kilowatt hodiny, což ovšem jako v lednu není nic divného, jo. V únoru jsem to vylepšil a dal jsem tam ty relé dvě. A tam už to jako dokázalo zatížit ty panely i při velkém osvitu, takže to jako když svítilo sluníčko, vyrobilo i sem tam jako víc energie, jo. Dostal jsem se přes kilowatt hodinu. Ta kilowatt hodina už je v tom boileru jako docela vidět. Jakože to není už jenom nějaký vyrovnávání ztrát, ale jako reálně to dokáže krátkodobě zvýšit teplotu v tom boileru, ale je to prostě ještě pořád minimum, jo. Nějakým způsobem to dorovnává, když člověk jako odpustí trochu teplý vody přes den a to je tak všechno. Teďka, v březnu jsem začal dělat pokusy, abych se zbavil těch relátek a ty relátka měly dvě nevýhody. Jedno, ta nevýhoda byla samozřejmě ve spolehlivosti, protože pořád je to věc, která jako trpí nějakým opotřebením. A druhá nevýhoda byla, že to bylo jako relativně no, nebezpečný, nedalo se zvyšovat provozní napětí, což jsem v tu chvíli jako potřeboval. Takže jsem začal experimentovat s VMP regulací, jo, tam prostě jsem odpálil pár tranzistorů, než se mi to povedlo rozfungovat. No nicméně už to jako začínalo docela chodit a finální verzi jsem udělal na začátku dubna. A teďka když jako na začátku dubna už mě začal ten výkon prostě dosahovat, nebo ta výroba denní začala dosahovat 2 kWh. Samozřejmě svítí víc sluníčko a tak dále, jo. Ale to byla vlastně úplně, to byla vlastně jako první rozumná verze, kterou jsem postupně vylepšoval. Nicméně celý duben jsem tam měl připojených 540 wattpíků, běželo to na 180 V a květnu, začátkem května, jsem přišel na takovou zajímavou myšlenku, že vlastně ten špičkový výkon, když do toho praží sluníčko, je sice dobrý mít co největší, ale mě zajímá taky, jaký výkon to má ve chvíli, kdy svítí sluníčko míň a tam se mi hodí těch panelů mít připojených co nejvíc. A já jsem na těch 180 V těch panelů mohl mít připojených jenom 6 a chtěl jsem zkusit to připojit na 120 V a těch panelů tam mít 8. To je výhoda v tom, že i když jako nesvítí úplně sluníčko, tak pořád ten výkon těch panelů
jako je relativně dostatečné, jo. A to mi udělalo jednu věc, to mi udělalo to, že vlastně ta výroba elektriky denní se mi jako zastabilizovala. Málo kdy se stalo, že jsem ty energie jako do toho boileru dodal jako výrazně málo, jo. Většinou jsem se držel na 3 kWh, když svítilo celý den sluníčko. Když svítilo míň, tak mi to slezlo třeba na 2 nebo na 1,5, ale málo kdy, to už muselo být fakt blbý počasí, se stalo, že by mi prostě tu energii to nedodalo do toho boileru vůbec žádnou. No a v tomhle tom zapojení jsem si jako veselé fungoval v podstatě od začátku května až do polovičky prázdnin, kdy jsem teda měl dovolenou, takže to bylo vypnutý. Jo. Já jsem jako neměl přes léto moc času, abych se v tom hrabal. Jo. Takže jsem teprve v září začal dávat nějakou tu konstrukci na střechu. V říjnu jsem tam namontoval panely a konec října a začátek listopadu jsem všechny panely měl připojený paralelně na 120 V. To znamená, že jsem měl 14 panelů, 1270 W na 120 V. A to je na tom grafu krásně vidět, jak mě stoupala dodaná elektrika v tu dobu. Jo. A já tam dávám 120 V a ta spirála má nějaký limitní výkon na těch 120 V a nemůže mi dodat víc. Jo. Jenže, ono to není tak úplně pravda. Samozřejmě, že to tak funguje ve chvíli, kdy mám ostrý sluníčko a je jako plný osvit, tak tam ten výkon prostě jakoby ztrácím a nevyužívám ho. Jenže, já když jsem to takhle strašně převýkonoval, jo, já jsem v podstatě měl teoreticky jako necelých 400 W zátěže na 1300 W z panelu. Jo. A mně se tam stala věc, že v podstatě mě, když do toho pořádně zasvítilo sluníčko, tak to napětí stouplo až na 150 V. To znamená, že tam šel poměrně slušný výkon, něco jako 450 W. Ty panely v podstatě jako vyběhly na VOCčko a úplně bez problému prostě živily tu topnou spirálu vyšším napětím, jo? Ne 120 V. Což se mi samozřejmě jako stávalo i předtím, i když jsem tam měl jenom 720 W, ale nestávalo se to tak často a hlavně na 720 W mi to prostě na 120 V vylezlo na 140 a byl jsem rád. A s těma 1270 W prostě mi to vylezlo fakt na 150 jako úplně v pohodě. To je jedna věc. A druhá věc je, že když nebyl plný osvit, tak samozřejmě pokud ty panely byly osvícený 30%, tak těch 30% byl pořád plný výkon spirály. Nebo skoro plný výkon spirály. Takže tohle převýkonování je na tom grafu krásně vidět. No, a na konci listopadu teda jsem to zkusil ještě předělat. Udělal jsem to na 1080 W. Zase mi zbyly dva panely, protože prostě když jedu 180 V, tak to musím mít v násobkách 3, takže nemůžu mít 14 panelů. Jo. A na těch 1080 W teda přestalo svítit sluníčko, takže jsem to pořádně nevyzkoušel. A pak napad sníh a to byl konec. Tak, tady se musíme malinko zastavit, protože zatímco jsem stříhal tohle video, tak mě sluníčko malinko vypeklo a jedno sluneční odpoledne mi konečně umožnilo trošičku ověřit to nové zapojení. 1,6 kWh za den je dobrý výsledek na to, že je prosinec. Víc špičkový výkon, který prošel regulátorem, byl 800 W, což je dobrý. Vyzkoušel jsem si i prstíkový test na chladiči. Všecko v pořádku, příjemná teplota. No a v grafu denní výroby mě přibyla jedna pěkná optimistická čárka navíc. Já jsem po většinu toho roku, až v podstatě do začátku listopadu, tam měl pořád buď 540 nebo 720 W. Na panelech, které nebyly správně zatížený, to znamená, nevyužíval jsem jejich výkon na maximum. A přesto mi to za ten rok vyrobilo 517 kWh. 517 kWh, na to, jak blbě to bylo nasměrovaný, tak to jako celkem odpovídá tomu předpokladu. Graf můj, toho, co jsem vyrobil, s tím předpokládaným grafem, tak to jako docela vychází. Takže je vidět, že ty panely dělají to, co mají. Přestože jsou 10 let starý.
tak dělají to, co mají, což je super. A teďka o penězích, jo. Já už jsem na začátku počítal, že jsem za tuhletu sestavu s těma všema experimentama zaplatil asi kolem 2000 korun. Jasně, prostě jsou to starý panely, jo, a kdesi cosi. Nicméně, 517 kWh, který to vyrobilo, počítám-li 8 korun za kWh, což je, myslím, takový jako racionální předpoklad v dnešní době, bohužel, tak je vyrobená elektrika za 4136 korun. Znamená to, že ty starý panely, které už jsem si koupil, ten regulátor a ta bižuterie kolem toho, už jsem je zaplatila. Zaplatila jsem je před půl rokem. Teďka už na tom jenom vydělávám. A proč na tom vydělávám? No, vydělávám na tom proto, že jsem to poddimenzoval. Že jsem vzal úplně nejmenší výkon, jaký mohl být, úplně nejlevnější, jak se dal sehnat. A já mám u tohohle toho systému garanci, že jakoukoliv elektriku vyrobím, tak jí spolkne boiler. A jakákoliv elektrika, kterou spolkne boiler, tak se mi samozřejmě odečte z účtu za elektriku. To znamená, mě jakoby v mým účtu bude přebejvat prostě půl megawatt hodiny, kterou jsem nemusel zaplatit. Není to moc, ale u návratnosti půl roku to nevadí. Jinak pro doplnění, kromě toho, že jsem teda 517 kWh nacpal do boileru, tak ten boiler za celý ten rok měl celkovou spotřebu, kterou jsem naměřil, 1,9 MWh. Takže ještě pořád mám kam jít. Já samozřejmě chystám i to, že z té elektriky budu jako reálně vyrábět i nějakou elektriku střídavou, nejenom teplo, ale o tom prostě budou další videa. Ale myslím, že za ten rok, co jsem si tady s tím topil do boileru, tak se ukázalo, že ta cesta je určitě finančně jako zdůvodnitelná. Samozřejmě strávil jsem na tom spoustu času, jo? Ale to je proto, že si s tím chci hrát. Kdybych si s tím nechtěl hrát a chtěl prostě to udělat pořádně od začátku, tak prostě postavím VMP měnič, přidrátuju to tam a to je všecko. Nemůže si nikdo myslet, že tohleto je cesta k nezávislosti na dodavatelích, jo? Jako sorry, ale prostě, když je člověk jako bohatý a neví co s penězma a jako chce si hrát na nějakýho pseudoanarchistu, tak může, jo? Může přitom prostě dělat, co chce, ale fakt je ten, že se to nikdy nevyplatí. To jsem mimochodem teda řešil ještě v dalších videích. Tak na to taky tady dám někam odkaz, ať se tady o tom zbytečně nerozkecávám znova, jo? No, takže takhle to dopadlo. Nějaký peníze mi to ušetřilo. Už se to zaplatilo. No a teďka, když už mám teda víc jak kilowatt peak nainstalovaného výkonu na střeše, tak až začne zase svítit sluníčko, tak pokračujeme dále. Čus!